Dobrý den a vítejte na Korzice. Pojďte se podívat, jak probíhal letošní desetidenní zájezd. S heslem Cesta je cíl jsme vyrazili, tentokrát na Korziku. Slivovička zavonila autobusem a my už věděli, že se nám to vydaří. Průvodkyně Zdeňka, celá naditá vědomostmi, to do nás začala tlačit prakticky i hned. Nad ránem jsme v přístavu v italském Livornu a hurá na trajekt. Je to pro nás suchozemce přece jen nevšední zážitek. Trajekt je vybavený restaurací, barem a venkovní palubou. A po 4 hodinách nás již vítá nezaměnitelná středozemská kráska hrdá Korsika. Po náročné cestě je třeba se posilnit. Této role se ujal personál kempu, a to skutečně s vervou, a naši hosté si v neděli užívali bohatý brunch. Když rozmazlovat, tak rozmazlovat. Poté jsme se odkulili na pláž, respektive nás odvezl autobus. Přece se nebudeme namáhat. Korzika je ostrov Vendety, neboli krevní msty. A kde jinde se bavit o Vendetě, než v Sarténe? Ve všech průvodcích se dočtete nejkorzičtější ze všech korzických měst. Posouzení necháme na vás. Nejjižnější město ostrova, Bonifácio, nesmí chybět v programu. Přirozený přístav a hluboko zaříznutá marína. Námořníci si odjakživa přáli kotvit v těchto zálivech. Útesy jsou sice lákavé, ale v mlze a bouři velmi zrádné. Mnoho lodí zde svou plavbu ukončilo na dobro a mnoho námořníků zahynulo. Bílé útesy jsou krásné právě z paluby lodi. Někteří aktivní občané si nenechali ujít aragonské schody, dokonce je i počítali, prý je jich skutečně 187. Pestrý program je potřeba vyvážit odpočinkem, takže zase hurá na pláž. A komu se nechce na pláž, využívá bazén kempu s vodou teplejší než voda ve vaně. Korzika má nejhustější síť megalitů v Evropě a my se na ně jeli podívat do Filitosy. Nejstarší jsou ze 6. tisíciletí. Kolem megalitů se rozprostírají mnohá tajemství, každý vidí něco jiného. Někdo vojáky a spousta archeologů vidí falický symbol považovaný za symbol plodnosti. Na středu máme naplánovaný velký okruh východním pobřežím, nabitý překrásnými výhledy, na které nikdy nezapomenete. Pobřeží, které se táhne od noblesního historického Ajáča, má jedny z nejúchvatnějších scenérií na celé Korzice. Zubaté skály se tyčí až 400 metrů nad mořem a barevné tóny připomínají roztavenou lávu. Proběhlo krmení prasat, město Evisa a Porto. A víte, co se stane, když se potkají 2 autobusy na Korsice? Auta musí z cesty, a to doslova. Ještě, že máme tak šikovné klienty. Ajáčo bylo již v 18. století poměrně velké město a v roce 1769 se zde letící a Karlovi Bonapartovým narodil Napec. Napoleon. Vyrůstal ve Francii a ačkoliv zpočátku byl zastáncem korzické samostatnosti, postupně se přeorientoval. Později se nechal slyšet. Kdyby šlo Korsiku připíchnout trojzubcem na dno moře, tak to udělám. Nicméně poznal ji podle vůně i se zavázanýma očima. Dozvěděli jsme se spoustu informací. Dobře jedli i pili, odpočívali i poznávali. A co říci závěrem? Velké díky Zdeňce a skvělým řidičům Bohoušovi a Jardovi. Pro velký úspěch jedeme za rok znovu. Hlaste se zavčasu. Děkuji za pozornost, mějte se krásně a nashledanou.